projektu nosím vaše triko, propaguju nejenom značky, produkty, ale také eventy. Jsem hrozně rád, že vás mohu pozvat na veletrh Reklama Polygraf 2012, který se koná 20. až 23. března tady na výstavišti v Holešovicích v Praze. Pokud se zajímáte o marketing, polygrafii, reklamu, média a nejsou vám cizí termíny, jako je a podobně, tak neváhejte a určitě se na tento veletrh dostavte. Více informací o veletrhu najdete na www.reklamafair.cz a nově také na Facebooku, kde můžete ještě před veletrhem soutěžit o zajímavé ceny. Je to již 19. ročník, tak určitě doražte. Najdete zde přes 200 vystavovatelů nejen z České republiky, ale i ze zahraničí.